My se hlásíme z kadeřínského studia Jany Burdové a právě teď jsme v takový chemický laboratoři, alchymistický. Kde to jsme? Jsme opravdu v laboratoři, říká se tak tomuto prostoru, je to proto, že se tady míchají barvy, váží se tady barevné odstíny, dělají se tady multicolor, je to opravdu laboratoř, máš pravdu. Míchají barvy, to je taková v uvozovkách jako autolakovna, že někdo přijde a řekne, tak já bych chtěla tuhle tu hnědou. A vy to fakt namícháte? Je to o tom, že se míchají pigmenty. Do toho závěrečného výsledku se musí namíchat přesný pigment. Nicméně, probíhá tady také smívání tvojí modelky, Aleny, kterou si barvil před chvílí. A protože to je hodně odborná práce, tak to provádí kolegyně Tereza. A my se budeme učit správné mytí vlasů. Dobře, takže moje Alenka je v rukou někoho jiného. A moje ruce spočinou na hlavě taky někoho jiného. Ano, přesně tak. Ty si přistoupíš a budeš provádět krouživé pohyby příjemné, tak aby si klient užil a zrelaxoval. Za mě teda musíme zdůraznit, že kromě toho, že já teda budu mít hlavu někomu, což je asi samo o sobě příjemný, tak tady vlastně leží pěkně natažený, navíc masážní křesla. No, ono je to kvůli anatomické poloze, protože ty, když myješ anebo děláš kůru, jako tady dělají kolegyně, tak je potřeba, aby ten klient se mu nelámala krční páteř. Proto jasně leží. Není to z toho, že jsme chtěli, aby usnul, nám to nevadí, ale je to hlavně proto, aby si odpočinul. Prostě není to frajeřina, ale je to věc zcela praktická. Je to věc nutná, ano, přesně tak. V moderní kadeřničině, ano. Já tě nechám pracovat, ano, a podíváme se tady ke kolegyni Daniele. Daniela doslova léčí vlasy. Tohle jsou vlasy, které byly neodborným zásahem příliš zesvětlené a je potřeba, abychom jim vrátili jejich zdraví. Provádíme to kůrou chemistry od Redken, protože je velmi dlouhodobá a hluboká. Nejprve se regeneruje střed toho vlasu, používáme na to hydratační šot, nechá se to působit, zafixuje se to, opláchne se a dává se kůra All Soft na povrch vlasu, aby rekonstruoval i ten povrch, aby se ty vlasy krásně vlastně. Čili co se týká blondětých vlasů, nejdřív ošetřit, potom umýt a vedle vidím pána. Ano. A na posledním místě, tak tady probíhá zcela něco jiného. Tady se neléčí vlasy, které vyrostly, ale tady se naopak pečuje o pokožku hlavy tak, aby rostlo více vlasů. Používáme k tomu kůru stemoxidin s aplikátorem, dáváme to na pokožku hlavy a je potřeba, aby si to klient doma každý den opakoval. Po 6 týdnech vlasy začnou zase krásně růst. Čili jestli chce mít někdo pořádný hároš, tak musí dělat tohleto každý den pravidelně a bude to fungovat. Po dobu 6 týdnů to úplně stačí. Dobrá, tak já tady ještě myju vlasy, za chvilku to budu smívat, doufám, že vám nedám šampon do očí a za okamžik budeme spolu stylingovat. My prostě budeme jakoby i malovat dokončovat a dokončovat všechny ty naše úpravy. Tak to všechno za chvilku ve snídaní s Novou. Dobré ráno.